zajímala někoho myšlenka, proč tango, které je v podstatě lidovka, je tak komplikované a sofistikované. Proč? Protože jsou lidi komplikované a sofistikované. Jo, možná, ale žádná lidovka prostě nevyvinula takové ohromné množství bohatství různých pohybů. Jsou tance, třeba ty šlechetní tance, kterým se učilo od malička šermovat, tancovat a pak vystupovat jako šlechtic. A nikdo jiný už to nemohl dokázat, protože v tom musel člověk vyrozumět. To umím si představit. To byly pedagogové, ale do Argentiny přijeli lidi, kteří nejenom choreografické vzdělání, jako žádné vzdělání občas neměli vůbec. A přitom oni dokázali vytvořit naprosto lidovky pouze tím, že se bavili. Neříkejte mi, že nějaký chytrolín tam to vymyslel, to všechno, spát do dám a ostatní 10 let na to koukali a trapně se snažili to napodobit a tak to vzniklo. Tak to rozhodně ne. Určitě lidi se prostě bavili a najednou jim vzniklo tohle. Určitě musí být důvod. Nějaký nápad, velice jednoduchý. A jednoduchý znamená přístupný i nám. A když to zmakneme, tak najednou máme celé tango pod sebou. Už víme přesně, co máme dělat a kam máme směrovat naše úsilí. A navíc, byť tango, to je evropský produkt. Není to africký pohyb. My to nedokážeme. Afričani ano, ale Afričan taky nedotančí válc třeba. Není to čínský, japonský, to byli i Evropani, takže velice blízcí k nám, naši pradědečkové a prababičky, kteří to, co máme přirozeně my, to měli přirozeně oni. A s tím najednou vzniklo to, co vzniklo. Takže to zrnko, to z čeho to začalo, to musí říkat el abrazo, neboli oběti. Uvědomte si, v té době, prostě v té kultuře, najednou sociálně přijatelný bylo tancovat s holkama asi takhle. Podívejte na staré záznamy. Opravdu oni se mačkají tvářičkama a pěkně nabávají na sebe. Nevím proč. Argentinci dodnes třeba se objímají. Překvapivé, že jo? Jo. Ale v Evropě to nevzniklo. Tam spíš ledovka, polka, pohoupat se, něco choreografického zatancovat, ale v žádném případě neobejmout holku, nenabalit se na ně, nebo ona na ní, to je úplně jedno. A začít něco dělat úplně totálním kontaktu. A když začnete to dělat v tom totálním úplném kontaktu, najednou zjistíte úžasnou věc, že slyšíte tělo partnera nebo partnerky na 100%. Přesně víte, kde stojí, co dělá. Sebe menší pohyb se odráží. A vy jste v tom propojení. Ale všechno to slyšíte. Takže v takovém propojení, v absolutním klidu můžete zvednout třeba nohu a partner to uslyší a už vás nikam nepovede, abyste spadli. Protože máte nohu zvednutou a akorát tou nohou ohladíte. V takovém kontaktu můžeme vložit sakádu a nebát se, že trefíte do nohy. Protože přesně víte, kde stojí ta partnerka. To samé dělá partnerka. Takže takový jednoduchý, primitivní nápad, že prostě my se obejmeme a pokusíme se v tom oběti něco prozaického nejdřív zatancovat a z toho pak vzniká sofistikovanější a sofistikovanější cokoliv. Jo? Já jsem přines jako ilustraci dvě věci dneska. Newton a William Tell. Já budu střílet. Které je lepší? Kdo mi řekne, které jabko je lepší? Vypadá jenom skoro stejně, tohle je trošku zrálejší.
Ale abyste poznali, co to vlastně v tom jazyku je, musíte do toho zakousnout. Vidíte něco a chutnáte něco. No? Když zakousnete do toho, tak to je jabko. Ale tohle. To je kus plastu. A jak chutná? Právě. A co se týče tanga, to je perfektní ilustrace k tomu, jak to může vypadat a jak to může chutnat. A neochutnáte to, dokud neobejmete partnera nebo partnerku a neskusíte s tím něco udělat. Nezakousnete sebe? Evžen, tady stojí přítomný, řekl jako znamenito větu, mně se to ještě líbí, tak já ho cituju. Existuje takový pojem jako tangová váha partnerky. Může být partnerka 40 kg a nadržíš se s nějaký kůň, jako kůň. A může vážit poctivý 100 a bude lehoučka jako peřička. Přesně ono. Je to o komunikaci, především. Jo. A pak? Jo. Takže, pokud je to o komunikaci, máme dva přístupy. První přístup, můžeme něco napodobovat. Vidíme, jako přijedou nějaké profici, co tančí celý život, takže tím vydělávají, opravdu umí to úžasně, něco nám předvedou a my začneme to kopírovat po nich a snažit se z toho něco vytvořit. A druhý princip, zkusit to udělat jako, jak se stalo přirozeně těm Argentincům. Snažit se tancovat oběti. Vychutnávat sebe. A všechno přijde samo. Póza, ta se zrodila z toho. Možnosti, které máme, ty se zrodily z toho. Napodobenina může být hezká, ale do ní nezakousnete. Skutečně živé jabko, tomu šťavičku. Jako skutečně živé tango, taky přináší spoustu radosti, když tancujete. Jenom pár takových příkladů, proč z toho velice těžce uděláte tohle. Třeba věc první. Ten samý pohyb, dynamika pohybu. Vy vidíte, jak to dělá profik a snažíte to třeba udělat sám. Používáte vlastní svaly. Prosím? Ale když se podíváte, jak to dělají profici, tak Alexandra vlastní svaly vůbec nepoužila. Ona je použila na doladění toho pohybu, možná na to, aby trefila rytmicky, ale energii na ten pohyb dal já, rozsah toho pohybu jsem taky definoval já, takže ten pohyb není její a není můj. My jsme ho dělali spolu. A od toho je tango, to je párový tanec. Budete 10 let trénovat tohle a nikdy v životě nepřijdete k tomu společnému. Jenom proto, že svalová koordinace tam je úplně jiná, tam fungují jiné svaly. Takže prosté napodobení nevede k tomu, abyste hezky tancovali spolu. Musíte zkoušet to spolu. Druhý příklad, to je tak spíše uvedenýho. U toho, kde vede. My hodně studujeme figury. To je normální. Musíme vědět, jak se jmenují, jaké sekvence možný. Jo. Ale co se děje v hlavě u člověka, u chlapa, který vede a ty figury snaží nějak... On v podstatě má schémat, podle kterého musí jít. A najednou mění se situace na parketě, mění se hudba. Ta je velice bohatá argentinská. Furt samé variace, zrychlení, zpomalení, řeže staccato, pak pomalý rozjezd. A ta figura vejde nebo nevejde a furt je stres. A ještě partnerka ta pochopí, nepochopí. A pokud pojede do Itálie nebo do Německa, tam s někým tančíte z vůbec jiné školy, tak to třeba je nezná, co s tím? Ale pokud byste tančili přes oběti, začíná se v hlavě odhrávat u vedoucího úplně jiný proces. To je v podstatě úplně jiná činnost. A ta činnost spočívá v tom, že během jednoho pohybu, jednoho kroku, už vzniká rozhodnutí. Za prvé, kam půjdu,
A mě to řekne parket. A na dalším kroku taky se změní. Tam už bude jiné rozhodnutí. Kdy půjdu, to mi řekne hudba. Ona existuje jako pro mě, takový pro partnerku, takže my se zasynchronizujeme pěkně. A jakým způsobem půjdu? To mi řekne partnerčiny tělo. Ona není robot. Ona může udělat větší kruček, může udělat menší kruček. Jeden vhodný pro jednu figuru a druhý už pro druhou. Může nepochopit z nějakého důvodu. Taky se stane. Ona má inerci svého těla a aby se pohybovala plynule, musím to taky respektovat, když ji pošlu někam, nemůžu hned strhnout a tlačit nějakým směrem, do kterého ona volně už třeba letí. My musíme respektovat tělo partnerky a ona nám říká, co vlastně může. Takže tanec v podstatě, to je nepřetržitý proces analýzy, co se děje, co vidím, co slyším a co cítím. A vznikají mi varianty a pohyby na každém kroku a já ani nevím, co bude. Ale přitom perfektně cítím tělo partnerky. A to mi umožňuje jednat prostě jako jedno tělo. Moje osobnost neznamená nic. Já tančím pomocí ní. Ona taky nic nechce, že jo? Ona dobrovolně přišla se mnou tančit. Já se vzdám svého ega, ona se vzdá svého ega a to nám umožní. Ale zdáš, jinak bys tak božsky netančila. A najednou místo nás dvou vznikne něco kvalitativně jiného, ten pár, který opravdu může vykličkovat a nenarazit na nikoho a vyjadřit tu hudbu a zůstat spolu celou tu dobu a vychutnat a užít si to. A to je ten taneční svět, do kterého my vás zveme. A on chce trošičku jiné přístupy. Už tady nebudeme řešit krokové sekvence, v čem jsou dobrý, ale budeme řešit, jak zbavit se od vědomého strachu toho jiného. Když se zbavíme strachu, zbavíme se stuhnutí. Když jsme stuhli, tak to jde postrbaty. A šlo o potěšení, šlo o rozkoš vzájemného pohybu. Musíme řešit, jakým způsobem komunikujeme. Protože když mezi námi je komunikace, tak určitě existuje nějaký jazyk, nějaké signály. My musíme rozumět a musíme správně reagovat. Ve stylu tanga, ne ve stylu salsy, ne ve stylu standardu třeba v latině, ale ve stylu tanga. A když tohle pospojíme dohromady, pak vznikne to, co velice chutná. Chutná jako to nemyslí jako. Tak to je takový kratěoučký úvod k tomu, co budeme dělat. Dnešní téma tangoterapie, tango jako uvolnění. No? A začneme tím podstatnějším. Přirovnal bych to jako k něčemu tak jednoduchému jako zrnko písku. Ale když to se dostane do muše, do správné situace, začne se na to nabolovat ten perlamutr a vznikne perla, vznikne klenot. A ten roste a roste hodnotnější a hodnotnější. Ale zkuste jenom napodobit to, co tam narostlo, když se díváte na profika. A vykašlete se na to, z čeho to vzniklo. Dostanete bublinu. To je taky hezká, ale je prázdná. Jo? Dobrá. Takže pomalučku už přestáváme kecat a přejdeme k něčemu praktičtějšímu. K tomu el abrazo. Takže, teď poprosím vás, dámy a pánové, najděte si v sále člověka, kterého neznáte, nebo kterého jste tančili strašně málo. Jo? No, pojďte.